Oh yeah! Paráda! David, točí videa svojím novým fotoaparátu Canon PowerShot SX130ES. Oh yeah! Check it out, baby, check it out! Yeah! Videa. A mám zelenou. Oh A jdem do jednosmerky. Nebo jsem blbý. Můžete vidět Prahu. Paráda. Paráda. Se těším. Haha. Uhuhu. To bude videí a videí a videí.